Chtěl bych vám představit novou řadu dílenského vozíku HZ, který je speciálně vybaven nářadím pro opravy aluminiových karoserií. Je to vyrobeno ve spolupráci s výrobci, jak Audi, BMW, kteří vyžadovali, aby se koncentrovalo nářadí pro opravy těchto hliníkových karoserií do jednoho celku. Proto HZ vyšel vstříc. Používá zde novou generaci vozíku, která má označení 179NX s nerezovou horní deskou, se samočinným uzavíráním a brzdou, který má možnost centrálního uzamčení zámku, s tím, že veškeré nářadí je označeno červenou barvou, to proto, aby si to mechanik nepopletl, protože některé speciální úchyty a kleště, třeba tyto, není dobré používat u jiných vozidel, anebo naopak s použitím jiného nářadí by mohlo dojít k nějakému poškození. Zde vidíte kompletní řady upínacích kleští, škrabek a podobně, takže tento systém užijí především tam, kde dělají opravy hliníkových karoserií, protože je to velice specifické a ne každé zařízení, každé servisní středisko je oprávněno dělat tyto opravy.